Takže čau čau, tady je Andy a vítám vás u nový série, kde nám tady pobíhají hráči, tyjo. Takže já vás vítám u nový série, kterou jsem teda říkal, sliboval, že budu točit. Jsme teda na našem serveru Uncrafting a mám tady s sebou Mistra Pandu. Čau čau. A tady okolo nás lítá Vlda, který ho teďka doufám neuslyšíte. Čekaj, hele. No nic, hele. Takže v podstatě jsme si zvalili cestu klasického let's play. To znamená, že opravdu na tom serveru si nebudeme nic cheatovat, když teda OPčko máme. Ale... Tak, určitě. Máš to dřevo? Ne. Jo, taky nemám. Sakra. Počkej, my musíme spravit střechu, jinak nás zastřelí. Já mám to kratší cestou. Jo, tady. Ha, už to mám. Tady jako budu mít cici, protože... Co říká, kratší cestou. Proč je to za spravený? Ježiš, on už to spravil, pane bože. Sakra, jak to dělá. Tak. Borec. Co budeme robit? Právě jsem postavil někam tady dřevo, což jsem nechtěl. No, jasný. Hele to, já jdu vraždit ty krávy. Já si musím nejdřív vyrobit meč. Počkej, tady je nějaký starý stůl novej. Já si ještě vyrobím nějaký dřevěnej. To já jdu udělat genocidu, abych mohl udělat ty knihovny. A voenchantíme ten jediný krumbáč. Sakra, tady furt chodím jako pitomec a nemůžu si všinout těch crafting tableů, ty jsou tam blbě daný. Cože, sám jsem je dělal. Ježíš, no, děkuju. Pane, to dobře poskladaný jako, co počkej, chceš víc. Já už jdu zase na blbou stranu. Jo, tak pokud tam tady na brambůrky a mrkvičku, mňam, počkej, já se tady nějakou úplně narobím. Já zkusím opíst tu bramboru. Jo, já jsem to zkoušel, ale nějak furt nemám hlad, nevím proč. Třeba je kouzel. Takže, kravičky. Čarov? Jsem čarovný. Kolik potřebuji knihoven? 3, viď? 15. Ne, už máme 12, víš. Aha, tak 3. Čekej, kolik mi z toho padlo? 2 kůže, jsou 2 knihy. Tak to je málo. 3 kůže, to jsou 3 knihy. 3 kůže potřebuji. Ale jako zase, abych si tady nevymlátil úplně všechny, tyjo. 5, ještě jednu krávu. Musím tě krávu, dej mi. Pojď sem. Tak. A řekni mi, že z tebe... Ne, sakra. Máš nějaký vít? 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 Čemu vít? Můžu sehnat, rychle, tě můžu sehnat. Já potřebuji ty krávy rozmnožit. Nebo takhle, já zabiju... Ještě... Můžeš dát ti 15? Jo, já jenom potřebuji rozmnožit 2 krávy. Ještě zabiju jednu, budu doufat, že mi z ní padne ten poslední ledr. Sakra! Nepadlo. Jo, dík. Uděkávo. Krovičky, no, pojďte za mnou. Tak, to vydáme. Vydáme, množte se. Ještě dáme tobě. Ale, počkej, není ta kráva nějaká velká. Jo, aha, je, počkej, tak teď už můžu zabít tuhle stu, že jo. Ledr. Ledr potřebuju. Ježišmarja, ona mi nechce dát ledr, pane bože. Ale budeme muset... Žiž, nemáte se, pane bože. On začal. Jděte do háje s tím už. On začal. Nechobejt. Pane bože. Já to PVPčko snad vážně vypnu. To by se měla rychle urychlit. To bych ale měl si rychle udělat. Ne, pane bože. Jinak teda, kdo by měl zájem hrát s námi tady na serveru, tak mi teda napište na ty e-mailové adresy, který jsem už někde uváděl. Jedna je www.homecrafting.vbs.cz a druhá je www. Nebože, já jsem kraviny. Ty jsi vedle. Takže jedna je homecrafting@vbs.cz a druhý je andyminer@ seznam.cz. Napište se, jak to chcete, na obě vám odpovím. Už jsem tam nějaký dvě žádosti měl, na obě jsem odpovídal. Takže... A kdo... Neposlouchej to. Sypne fíčku, tak. No, takže tak. Tak, co teď? Jo. A kdo poprosí Proč jsem dělal screenshot, pane bože?
Já, ty nemáš čas, pane bože. Já si udělat ty. Díky. Jo, jo, tak to asi těžko, viď. Pět knížek, to. Jo, přesně tak, kecáš. To všichni víme, tady je o potřebu. Se asi vyprajme do těch dolů, ne? Jo, to bysme mohli. To bysme přímo měli. No. Ale já mám ten bytomej 30. level a fakt bych potřeboval jednu jedinou kůži. Jednu blbou kůži, tak kůži. Já jdu. 13. Nějakou kravu eliminovat. Tak ne. Ježiš, ne, nechceme začít znovu. 13, 15. Tak aby se hodila ta kůže z prasa, to bys tak hodila. Jo, jo, to bys... No, počkej, to je blbost. Počkej, ne, tak potřebuji ještě... Jako doma použít. Tak špatně jsem to spočítal, potřebuji ještě 4 ledry. Ježišmaj, to mám dost čornout. Já prosím tě, hlavně nezabij ty naše krávy, protože jinak to bude docela v háji. To není daleko od domečku. Ty, teď jsem se malem postavil tu... Hele, víš co? Já jdu udělat tu enchant místnost. Jinak ale můžeš udělat teď... jeskyni, jak jdeme do těch dolů. No, teď jasně, no. Tady takhle obkopnem. A v podstatě... Teď nevím, co jsem to chtěl říct. Jo, chtěl jsem si říct to. Chtěl jsem si říct... Tombricky. Tak určitě. Tombricky, kde máme Stombricky? Máme tady stone a máme v něm cobblestone. To pojď. Je hodně zajímavý, ano. Pojď eliminovat. Tak. Chudá kráva, tyjo. Aha, první ledr. Tak to je druhý ledr. Fakt úžasný. A já mám tři, to já nevím, jak to děláš a mě padají z každý krávy. No, tak v tom případě potřebujeme ještě, kolik jsem říkal. Jo? Počkej, kolik jsem to říkal, že jich potřebujeme? Šest, já nevím. Jsi zase nevzal enchantým, dík. Sakra, ty lagy mě jenom zabil. Já nechápu, jak to, že máš lagy, ty, já třeba nemám lagy vůbec. Ale ne, to není kvůli serveru, mě to asi jenom k počítači. No jo, máš blbej počítač, ty. Tak určitě. Určitě máš horší počítač než já, ty. Seď se, ty. Jo a tohle bychom rovnou mohli zajít do nedru. Co myslíš? Postavíme porta. Máme ten, že no. Jo, jsme přece šli kutat to. Obsidian máme, naštěstí. Já jsem se diskolechnout. Hele to, do rohů se nemusí dávat knihovny, že jo? Když jsou jakoby jenom těsně okolo. Já ale jo, dej je tam. No, to jich ale budeme mít pak málo. To musí být 15. 4. Raz, dva, tři, čtyři. Tak, teď by mi to mělo dávat... 26. level, ano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, ano. To je 14, tam, 15. Kouží. Potřebuji jich, mám dvě knihy a ještě jednu knihovnu, to znamená 4. Super. To už máš, ne? Mám 7. No, tak šup domů. Já tam rovnou postavím ten portál. Nepatří. Dělám si... Asi nevíš, kam jsme dávali flinty, co? Flinty jsou tady v tom čerku. Dobrý bordel. Tak měla by být už čerku. Aha, dobrý, já do té čestý teďka koukal a neviděl jsem to, no, jsem dobře slepý. Takže... A kde jsi ten tu nether bránu? Obráce. To má můj stone, prostě před chvilkou jsme ho hodil. Co? Ale ne, on se ptá, kdo má jeho stone a on na mě hodil 3 stony a jako, jestli to byl všechen jo, tak to byl on. Počkej, dal jsi mi ty, dej to sem. Co? No ty šíš, no. Ty. Tak to je jo, no. No, super. Šup, počkej mě. Mám dřevo. A kde ty jak chceš dělat ten portál? Wow, mám dřevo. Tam těsně vedle toho. Ne, to jsme nic nebrali, nespamuj. Pane bože, to je potravnej člověk. To jste slyšeli. Ne, on to nesmí slyšet. OK. To je fajn, že to tak bereš. Ne, dobrý, nemusíš. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Ještě jednou jsme neodpověděli. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Kde bude co? Portál? Nebude portál. No, tak pojď za mnou, ne, mám zapalovač. Mám zapalovač i obsidian, takže... Prosím tě, víš co, vyrob diamantový krumpáč. Udělej diamantový krumpáč a přijď za mnou dolů. To je čest. Tak jo. Čest, práci. Tyjo, proč je to takový blbý počet knihoven? Ono to vychází úplně tak blbý, říká si krumpáč, jo. Jo. Co jiný, jo?
Chtěl by to Tak, fora. tak si dáme, no počkej, jsem si vlastně točku dát nemůžu, to by mi kazilo ten. Tak, teď už by mi to mělo dávat. Ano, cože? Hej, mě to furt dává 28. level. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, tyjo, no mám jich 15. Počítej to prosím tě, jsem asi blbej já, tyjo, nebo já nevím. Já jdu udělat pro jistotu ještě dvě knihy, já stečím tam v oběd, jo. Naštěstí na to ty knížky máme. To je trošku poupravit. Šiš, furt, to pohledu, ne. No, děkuju, tyjo, super. Dřevo, dřevo, dřevo. Mám ještě dřevo? Mám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ale mám ho málo, no. Tak. Jo, jinak nebojte, hardcore, toho jsem nenechal. 5, 6, jo, ten ještě budu dotáčet, jak mě to bude bavit, jestli se k tomu ještě dostanu. Je to nějak totiž nebaví, mě baví jako na tom serveru samozřejmě hraní víc, jo, takhle s kamarádama, že jo. A když tady mám mistra Pandu, se kterým budeme točit tady let's play. Snad ano, pravidelně. S kterým, ano, ano, snad pravidelně. Proč jsi to zbohujal? To je to opravu, tím to říká. Pane bože. No, super, ale... Ne, to není to nic. Honě, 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 honě. Honě, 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 honě. Čekaj, tak já jsem tam ještě ty svoje dvě. No, tak. Výborně, 30. Jo, bazar. Super, no a dal jsi mi ten diakrum? Ne, nedal, ani nedal. Jo, můžeš s náma točit. Víš, co s náma budeš točit? Budeš s náma točit tekit. Bereš? Čekám na odpověď. OK. Čekáme. Sex Pistols, OK. Natočím. Sex Pistols. Hele, prosím tě. Ano. Řekni mi nějaký číslo od 1 do 10. 11. 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tun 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 tun. A co? Ale no tak. Co? Ale no tak. Co? No tak. Fortune! Dvojka. Já. A Efficiency 4. Fortune 2 a Efficiency 4. Tak v tom případě... Ha. Hele, hele, okýdek. V tom případě... Já si jdu odložit věci do čestky a jdu do dolů, protože já jsem tam ještě našel diamanty. Pamatuješ si, máš ten waypoint u těch diamantů? Jak jsme je tam našli? Když tedy myslím. Volal jsem mě? Ne! Musel jsem na chvilku sám se sebou tady, tyjo. Říká, máš waypointu těch diamantů? Tak určitě. Mám, no. Jo, tak kde seš? Jdem dolů. No, teď si nás dostala, když nejseš holka. Teda doufám, že nejseš holka. Tyjo, já ani nevím, je to holka vůbec? Je to ta Vláďa, je to. Ale počkej, tak schválně. Vládinka. Zkusíme Efficiency 4. Tam bude, choď. Jo, to je dobrý. Jmenuji se Vládinka. Počkej, kam? Hej, jsi nahoru zpátky. Hele, já se tě přiblížím. Zoom, tyjo, já úplně miluju ten, že jo. Jak se jmenuje? Fajn. Ty fajn, přesně to miluju. Co vrešíš, tyjo? Ho, bachalava. Hele, že já mám furt... Jo, mám, počkej. Tam se, že... Jo, dobrý. Cheater, to je cheater, co? No jasně, cheater, no. To je jenom kvůli tomu, že jsem neza... Bacha, počkej, počkej. Co? už možná vím, kde jsou ty dia... Počkej, nevím, nevíš. Počkej, kde? Tady. Tak nevím, počkej, tady je Riston, torčka. Tady, není, není, ty, já jsem úplně slepý. Jo, už běžím, pane bože. Ježiš, já jsem zase zapomněl, jak dlouho natáčím, tyhle. Počkej, hele, tak schválně, 4 jsou tady, jo? Jo. Počkej, ty jsi říkal, že jsou tady 4? Jo, já jsou tady 4. Tak počkej, hele. 2. 3. 3. No, hele, na to, že je to Fortune 3, jich máme 9. Hele, to je dobrý. Hele, to je dobrý, jo. Ale tak pojď teďka ty se mnou. Jdeme to. Já jsem jich totiž ještě pár objev... Prosím tě, proč mi lezeš do pohledu? Proč mi lezeš do pohledu? Jo, a ještě jsem vám chtěl ukázat jednu věc. Sundám helmu. O, sexy. Jsem si trošičku upravil ten skin, protože jsem zjistil, že mám za první patku. Protože jsem zjistil, že... Počkej! Kurva, kam to pluju? Dobrý, jo, už myslel, že tady láva. Za prvý jsem si zjistil, že mám patku na druhé straně, takže jsem si ji otočil. Udělal jsem si... Nestoj mi v závěru! Proč to zastavuješ?
Abys tím. tam nějak nezaklous. No jo, ale ono jako schoří, víš, dřevo. A tak nic. Tam láva nebyla. A taky jsem si udělal jinou barvu očí, ale proč na mě blátíš? To já ne. To máš helma. Dobře, tak já do tebe praštím tím oenchantím grumbáčem, co tomu tak říkáš? Tak pojď, já to toužím. Pojď. Jo, pojď. Oh, dobře. Pojď. Ještě tady mám meč, kdyby jsi jako chtěl. Ne, dobrý. Počkej, hele, kudy jsme to přišli? Tady co? Já to vím, to jsem úplně na spaměť. A kudy? Pojď tady. Bachalaba. Ty ještě, že ty máš takovou... ještě, že ty máš takovou úplně úžasnou paměť, ty, abych se bez tebe ztratil asi. Jde to sem, ale tady. Tady si takový bloky, jo. A půjdeš nahoru. Hustý. Počkej, ale já mám jenom 3 kapustu. No, ale já žu. Hej, dej mi nějaký ty. Pojď. To je hajzl, jak tam skočil, ne, tyjo. To je dobrý. No, děkuju. Ne, tyjo, teď jsem mám skočil dolů. Počkej, dolů musíme jít, kam jdeš nahoru? Proč dolů? No, protože tam mám ještě nevykutaný diamant, teď jsem ti to jo, říkal. Jo, neříkám. No, takhle. Tak. Běžíme. Tudu. Jo, počkej, já musím ochutnat opečenou bramboru. Tudy? Tak ne. Oh, aj ona dává normálně 3 hunger bary, hustý. To je dobře. A možná i víc. Počkej, tady už někde, počkej, možná, že už jsme jedny přešli, nebo ne? Ne, tak ne, nebyla žádná odbočka. No, já tam, jedna tam byla. Tak nic. Jedny jsou u lávy, a druhý jsou... Tak jo, a ty nic neřekneš? Proč? tady je okay. Láva, tady něco. Okay. Jo, přesně tady. Tady. Obkop, já je obkopu? Tak je obkop, no. Tak bacha na lávu, prosím tě. Když tak, když už tam měla někdo spadnout, tak oh, tyjo, ale. První pravidlo mají. Ne, já mám ty do lávy, ne. Jako mě kopej pod sebe. Jo, lávala. No, lávala. Počkej, já ji zastavím. Tak ne. Dobře, no. Sakra. Tak to jsem nechtěl. Šup, tak. Jinak hrajeme tady od včerejška. A pokud jste viděli, co jsme tak probírali ty česky a takhle s těma diamantama, tak myslím, že je to docela dobrý. Že jo? Že jo, jsme jo. V podstatě se nám to docela jako dost podařilo. To je nějak dost? No, že jo. 2, 3, 4, 5. Počkej, z druhé strany jsou taky. To je lapis. Ty kros. Počkej, ten nekutej, ten já taky vezmu fortunem. Sakra, tady toho je. To si děláš srandu. Ty kros, on je ještě dole. Ou, libový, tyjo, my jsme úplně boháči, tyjo. Počkej, prosím tě, hlavně nevím, nepodkopávej, tyjo. No. První pravidlo Minecraftu, nekopej pod sebe. No. Jak už to, ty krávo. Dva, počkej, spočítej to. Dva, Ježi. Čtyři. Já totiž, ono to ze všech stran není vidět, že jo. 8 asi. Ty kráso, počkej, hele, jdi tam odsaď pryč. Takže mám 9 diamantů. Potám to. Osm, jo, tak si to pozbírej, no. Ne, mám pozbírej jeden. To. Tak jo. Jo, jeden. Počkej, kolik jich máš? 11. Jedenáct? Nic moc. Já jich mám, no počkej, já jich mám 12. No, měl jsem jich 9. Počkej, 9, 10, 11, 12, to jsou 3, takže 14 dia. To je dobrý. No nic moc, počkej, já, to bylo lepší. Ano, to máš pravdu. Počkej, jedna. Počkej, ale tady ještě jsou? Tak jo. Někde. Já to je to různý, já teďka hraju na jiném profilu jako... A ty jo, víš, že až v odsadě vidíš. Jo. Ty krásně zeleně září. Počkej, nemám... Jo, zeleně, ale... Škoda, že na něm nemám unbreaking. No, jako z dálky, víš co? To vypadá docela zeleně. Jo, ani ve snu. Jo, vypadá to zeleně. No, tak jsi dělal další cestu. Kdyby si kopnul jenom dolů, tak tam si. No, já to vím. Teď jo. Tak jo. Tak já už kutám. Co to zposral? 4, 5, 6, 7, 8, dalších 8, ty krása, jsou úplně boháči. Na. Pojďme. Dámy a pánové, takže dnešní loot je 37 diamantů. Not bad. Tak jo, vracíme se na zákonu. Myslím, že ne. Ale určitě budu kutat dál. Jak to? Ale, to láva. Ty jsi mě malem schodil do té lávy, jak jsi se zastavil, tyjo. Prý. Utíkej. Proč běžíme v sobě, ty jo? A proč nedáme home? Další chytrá odpověď, jo. Jo, to je plugin, který já jsem skutečně na několika serverech postrádal. To já mám opravdu velmi. Hele, kam zmizely diamanty? Tak čo, 44. To dobrý. Dobrý. Husták.
Tak. Mám lapizu. Já jdu odložit, počkej. Tu máme lapizu. Pojď jsem si sundával helmu, už mi se, pojď jsem si sundával helmu. Hele, dávám tady do česky, prosím tě, na půl rozbitej diamantový krumpáč. Tak ho neberte a pak si ho opravíme. Pojď. Okay. A nebo... Nebo... To ne. Až budeme mít dva rozbitý krumpáče, já mám to, já mám zase 7 levelů. Bych... To jasně, spojíme si pak nějaký ty, věď? Spojíme si pak nějaký krumpáče do sebe. LOL, 44 brambo. Jsem omylem mu vzal stony. Budem si nedávat. On to říkal, je tady vůbec ještě? Jo, je tady, dobrý. Jo, hele jo. To, tak jdem... ale no tak... Nebo nás se slyší. Nebo nás slyší, ty, on to, já to vím, jo. Tak jenom kdyby se hledal, máš je truhle. Ještě mu napíš v jaký, ty, aby to ne, aby to to. Bez tou... Truhle jo, co jsem to chtěl, stone, jo. Když jsem přijeme spoustu dolů. Jo, já jdu dolů taky. Dole v dole, jdem dolů do dolů. Okej. Obsidian, na co obsidian? Ty stavíš portál? Ne, je to ne. Jo, jsi dobrý. Tak mi řekni, kam ho mám plácnout. Mám jich přesně 10, to znamená bez kde rohu. Kde je ten hydrolin? Jo, takhle tady jo. Sakra. Tak mi tam dej ty rohový, no. Počkej, jo. Nemají oče? To je nějaký malý portál, tohle z toho. Dej mi tam jenom ty rohový. To je opravdu malý. Víš co, mi tam postavil portál 3x3, ty jo. Prosím, dejme. Dej mi tam jenom ty dohoví. Prosím, dejme. Počkej, to znamená, že vy, tady do... Prosím, jo, dejme. Co chceš? Ty obsidiány mi dej. Proč? Prosím. Dobře, no. Tak já to zapálím, no. Děkuju. Jenom 10 říkal jsem, ty jsi taky troll. No jo, dělej, stav. Počkej. Idiote! Jo, přesně tak. Tak. A vidíš, tady jsi že... měl ještě další dva. No jo, teď tam budou další dva, tak. Jo, jasně. A ty to tady... je to? Já mám teďka vypnutou anima... Au! Vy to mě mlátíte. Torče, chápeš to? Tom, torče. Co s tím? Já s to nemám. Torč, to tady mám... Tebe, tady říkám mám tady jednu, sto, jednu torč. Torče, torče. A proč to? Chceš torče? Aby to tady rozsvítili, u těch knihoven to tam je málo rozsvícený. No a co, ježíš, potřebuješ na enchantování jako světla, abys na to viděl, nebo co? No až tam udělal bubu, nějaký zombie, nebo ten úžasný krumpáč, tak to tady nechám. A to není vůbec špatný nápad, no a právě proto jdem do resto, nebu, že jo? No ale, tak jo. A já teda doufám, že se mi to tam nebude lagovat. Což bych byl jako velmi nerad, no. Hele, já si beru... Ježiš, odnesku tam ten stůl. Jo, promiň, já ho mám celou dobu u sebe. Pane bože, on tě nebude mít rád. Počkej, ne. Teď jsem chtěl říct, že už nemá, no. Tak si mě předstihnul, tyjo. Okej, okay. Hele, jdeš se mnou do toho nedru? Tak určitě. Určitě. Tak pojď. Tak jo. Jsi má plno věcí u sebe, jo? Se no tak jedi odníst. Tak jo. Já ho jdu zatím načíst. Počkej, no, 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 no. Tak jo. Udělej ho hezky. Právě jsem zmizel v portálu. Super, tak. Hele, ani se mi to nela... Počkej, počkej, počkej. Ježíš, sorry. Proč? Já mám modrá, modrá smrt, ty kráso. Já měl teďka modrou smrt normálně. No, a, dobrý, tě... počkej, počkej, nalaz do toho portálu. Z druhé strany je láva. Dobrý. Čekaj, já to tady zastavím nějak šikovně. Tak, já jsem to jenom zastavil, aby se tam nedalo jakoby z druhé strany vylíst. Otázka, jak natáčíme? Čo? To je velmi dobrá otázka. A byla by na to velmi dobrá odpověď, kdybych ji znal. Mně už to připadá jako půl hodiny. No, to je vždycky, ale není. Čekaj, já trošku zvýším render. Se to donačetlo. To mě nakonec přijde, že se mi ten nether seká i méně než normální svět. Hele, to má glowstone, tyjo. Super. Tak já si jdu pro glowstone. Hele, toho s Fortune, když kutáš glowstone, tak ti z něj nevypadne víc, že jo? Jo. Vypadne ti víc těch glowstone, no. Nevypadne. No, já myslím, vypadne. Že ne. Jo. Čas, já teda mám dojem, že jo. Ty jo, já jsem taky dobrý. Hele, prosím tě, vem. A nebo neber. Ber, nebo neber. Nech být, nebo ležet. Stále já tři, si... co? Ne, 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 když vykutáš to diamantovým, tak ti z toho myslím, že vypadnou všichni 4. Ne, blbost. No, fakt.
Tak co, jdeš sem? Já už si jdu... Já jsem ještě nevyhodil ty Já už si jdu blbosti. uloupit jedny glowstone. Už na A to pracuje. víš, co jsem si teďka vlastně z toho vzpomněl? Já jsem to Co? jakoby s natáčením ještě v Nedru nikdy nebyl, tyjo. Jo. Takže, vážení diváci, poprvé v životě, počkejte, já si takhle dám pohled na sebe, poprvé v životě vidíte Andy Minera v Nedru, ano, je to premiéra. A teď by to chtěl takový ty titulky. Já to neumím. Dejte to někdo, umíš to? Nevím, co myslíš. No, takovou tu znělku, ne? Ten Fox, nebo jak to je? Tak to fakt nevím. Nedr 2012. Ty jako myslíš jako ten film jako Konec světa 2012, jo? Nebo co? Ne, jsem zase jdu Jo. zpátky. Já chci zpátky. Tak jo, tak něco takového taky natočíme. Tak já si jdu pro první glowstone. Ale jsou tak vysoko, že nevím, jestli mi k ním z tak a půl nedraku by to. Vidíš mě? Jsem za tebou. Hledám, Neříkej mi, že mě hledám. nevidíš, já tě vidím. Za tebou! Ještě se otoč. Zpátky trošičku. Trošičku, zase, ne, trošku víc doprava. Ještě víc doprava. A nahoru. Aha, Aha! dám. Pane Skoro, bože. tyhle. Oh, tamhle nahoře. Tam jdu. No, dobrý, glowstone, Já se tady dám samodej. Hele, vejpol. tak pojď chytat. Šup. Co? Počkej, někdo říkal, že je lepší kutat to rukou. A už nevím Jako jiný proč. kecel. No, ale fakt? Jo. Padej z toho tři normálně. To je zajímavé, to co. To já doufám, že se nezabiju, to. Chytám. Není to divný, fakt to není divný, normálně. Normálně, glowstone vykutáš rukou a spadne ti z něj tři. To je To je možná divný. vody na trochy. Hlavně, že jsem to psal. Jo? Co to meleš? Jsi říkal krumpáč. Tak jo, tak já jdu zase dolů. Tady by se dobře těžila láva. A jinak, ještě takový plán do budoucna. Teď, au, teď za tě zabiju. Padej, padej, padej. Doufám, že je v Nedru taky zapnutý PVPčko. Kolik se pozbíral glowstone dustu? Pasa dva. Svině. Pojď se mnou, jdem pro další. No já Chce mi to úplně megálně lagnout, čo? dobrý. A proč jdeš tam? No dobře, tak každý jde někam jinam. Bojím se s tebou. Tak já Madej! mám, udělej si vejpon. Já jsem si udělal. Sakra, sakra, jo. No, jako, počkej, na co waypoint? Jako na portál? No. Lomítko home. Aha. Aha. Tady ty jsou moc nebezpečný. Je u nich ghast, ale troufnu si pro ně. Čím víc glowstoneů, tím víc glowstoneů, jasně. No, dává rozum. To, no ano, to dává rozum. A nebo to taky nedává rozum. Super, glowstone, já glowstone, jocho. Jinak tedy s mým úžasným počítačem zase nebudu slibovat vlastně víc videí než tak jedno týdně. Možná dvě. To je tak jako podle toho, jak to vlastně budeme stíhat, jak budeme No. fungovat čas. A hlavně samozřejmě render, to je úplně nejhorší věc, prostě jako natočíte 30-minutový video a pak prostě já tady čekám, zrovna já čekám celou noc, než mi to pitomý video udělá, to je fakt jako super. Takže prostě, když vlastně natočím video, zvlášť jako dneska, kolik je 21:50, no tak fakt nejde, abych to video vydal ještě dneska, to je prostě absolutně nemožný. Leda, no, leda, že by bylo opravdu hodně krát, třeba tak 2 minuty. A taky už se těším, protože ještě budeme, ale ne, to bude překvapení, já vám to nebudu říkat. Jo, i když to nevím ani já. No, víš, začíná to na to. A budeme to taky hrát spolu. A říkal jsem to. Jsem říkal, no. Máš nějakou zvěnu by tomu. Už ne, dobrý. Sakra! Glowstone by to mají. Sakra! Ty jsi to už říkal, Sakra! jako... Lagy, dobrý. Jo, jinak teda pro ty, kteří... Jo, ty mi... Ano, já opravdu umím myslet, neboj. Sakra, jak se mám dostat dolů? Kurňa. Tam jsou další glowstone, ale ty už se vykašlu, tady ty byly docela velký.
Jinak pro ty, kteří už teda se zajímali o náš server, chtěli by tady hrát, tak teda už je v podstatě spuštěný a už sem začneme brát první lidi, že ano? Ano. Ano. Píše, že ano, takže. Já jsem... No, on je Počkej, musím... Bulhar a právě v Bulharsku tam je tohle obrácený. No, přesně, on je, ano, on když píše ne, tak je to vlastně ano. A když napíše ano, tak je to taky ano. Jo, ono vlastně všechno je ano, takže se nebojte, nedívte, že on by psal úplně nějaký kraviny, No. protože prostě ať vlastně cokoliv napíše, tak je to vlastně ano. Ano, i tohle to je ano, teď přesně, vidíte, to je prostě ten jeho slovník. Lava, dobrý. No, bacha na to. Oh, Ano. pozor, lava, tyjo. Ne, a tak tohle to slovo opravdu neznám, ale jsem si jistý, že to bude taky ano. Ty seš tady přes tu bulharštinu takovej expert. Je to ano? Se mi to nějak laguje. Ne, takže je to ano. Super. Dobrý, tak já se zase snížíme render úplně na minimum. Super. Špatně to ne. No takže ano, jasně, samozřejmě. Počkej. No ano. Hele to. Už máš dost glowstoneů? Pestaku. Až srandu ne. Jo, počkej, já jsem měl taky. Tak jdem. Říkám ne, ne, ne. To znamená ano, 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 ano. Jdeš zpátky. Dávno. Jdeš spát? Spát? Proč mi to portuje, tyjo? Jo, a to počkej, hele, stojíš ještě předtím? Nedal jsi ještě do portálu? Já už stojím. Aha. Můžeš jít, prosím tě, ještě zpátky. Jako k portálu nebo do portálu? Nebo Ne, do seš v nedru? nedru ještě? Nejseš. Říkám, Aha. už spím. Vadí. Hele, Vláďo, mohl bys si prosím tě vlíct do nedru? Ono je to totiž to, vody na... Ano, neznamená ano. My tady kroutí, že ne, to znamená taky ano. Ne, víš co, ono... od 1.4, když hodíš ten item do portálu, tak by se měl přemístit, že jo? No, měl no. Tak Já jdu hned. já ti hodím krumpáč, řekni mi, až Čekal tam jsem se budeš. leknul. Dobrý. Řekni mi, až tam Já budeš. víš, co jdu udělat? Nevím. Dostat Pigmana do toho. Hej, házím melou. Do portálu. Hej, on fakt zmizel. Vyletěl na druhé straně? Ne. Nic nemám. Tak tam hodím víc. Musíš se koukat z druhé strany, teda ano. Super, takže počkej, hoď mi něco zpátky, to chci vidět. Já nic nevidím. Máte jeho pečenou bramboru. Ano, je vlastně ano, a ne, taky ano. Hodil jsi to už? Už Mně dávno. nic nepřišlo. No Ano. právě, ti to taky A, říkám dobrý, vlastně. jo, hej, fakt to funguje. Ty krásu, Jo. tak to je vážně dokonalý. No, oni byli jakože akorát v tom, jakože v portálu byli. A když jsi v kreativu, tak myslím, že do něj vlezeš hned. Jo, to vím, no. Že vlastně do něj stačí jenom vlíst a seš tam automaticky. No nic, takže já se s vámi, dámy a pánové, a děti a mládeži a psy a kočky a máte ještě někoho dodat? Koně? Učitele, ne, ty ne, Krávy? učitele nemám rádi. Krávy, krávy. Ladies and gentlemen, ano, ladies and gentlemen, zdravíme všechny. Já už bych to pro dnešek ukončil, protože absolutně nevím. Napiším aspoň pusinku, ne, tohle je trapný. No, vidíte, jak je navazovaný. Takže Péťo, mistře Pando, Ano. kde seš? Nástup do domu. Do domu, šmara, Home, ne, pacapus. home? Cože? Pac, ne, ne, pa, no, to je jedno. No tak, Tak jo, myslím, že to chtěl takže, napsat. počkej, proč, jo, tak si jdem spolu lehnout. No nic, nemusíme jít, doufám, že se na střechu. Co tam chce? Ne, kašle na to. No nic, takže jo, já se s váma pro dnešek už loučím, doufám, že se vám to bude líbit. No, my spolu hrozně rádi spíme, že jo? Tak určitě. No. A určitě těšte se na další video. My se na něj určitě budeme taky těšit. Tady s naším trolem Vladou, který tady doufám příště nebude. A s mistrem Bandou, který vás taky zdraví, Ano. že ano? Ano, čau, čau. Ano, dostaneš, neboj. Takže jo, čau, čau. Čau.